No nevím nic, nevím nic. Poskočím trošičku. Jsi tam? Kominky jsou dobrý. Oh. Podívej se. No tak neskáču, zase neskáču. A co bych tomu chtěl? Nádherná trasa pro zkušený jezdce, pro zkušený letce jsou tady fakt jako luxusní posiláky, ale na mě jsou dlouhý bohužel, takže dá se to samozřejmě oběd. Tak, taky se to dá oběd. Nebudem si to zbytečně prodlužovat. Takže zase zábavná trasa v krásném stavu. A zase tady ty lavice. Ale fouká docela zásadně.
pojď, mladý, pojď. Them.